Ahoj, jmenuji se Paví a přiletěla jsem semka do Leče z Prahy. Takže dneska mě čeká transplantace vlasů. To je nic, na co jsem čekala strašně dlouhou dobu, nemůžu se dočkat. A teďka jsem měla schůzku s Kulčin, která mi vysvětlila, jak budeme vlastně udělat feminizaci mojí vlasové linie a vyplnění koutu, trošku dát vlasy tady dolů, tu linii a příště, až mě uvidíte, tak to bude po té operaci, po tom zákroku a uvidíte, jak ty vlasy jsou už krásně vyplněný. Takže nemůžu se dočkat. Takže dneska je můj 3. den po vlasové transplantaci a já vám chci jenom říct, jak to trošku probíhalo, abyste s tím byli trochu zbližení. Takže v den operace Kulčin nakreslila linii vlasů, jakou jsem chtěla já. Takže já jsem vlastně chtěla, aby ta linie vlasů byla trochu víc dolů, abych ty husté vlasy ze zadu měla tady vepředu. Takže jsme to nakreslili a lehla jsem si na břicho, oni mi vyholili tady tu zadní část, ze které jenom někde vzali ty zdravé vlasy. Já jsem se otočila zase na druhou stranu a umrtvili mi tady tu přední část. Tu zadní taky umrtvili, takže jsem vůbec necítila nic. No a píchali tam kanálky na ty nové vlasy, na ty nové cibulky. A potom mi ty nové cibulky implantovali dovnitř. Celý ten proces trval maximálně 6 hodin a vůbec to nebolelo, kromě té první umrtvovací injekce. Já teďka jsem, jak jsem říkala, 3. den, jsem jenom v klidu, krásně se to hojí a umývám vlasy šampónem jemně jednou denně a do 2 týdnů budu moct nosit přiklivky hlavy a do měsíce už budu moct sportovat. Myslím, že za 2 až 3 měsíce budu vidět první výsledky těch vlasů, jak budou růst. Takže se já nemůžu dočkat. Bude to hodně o trpělivosti, ale myslím si, že ten výsledek za pár měsíců bude určitě stát za to. Dneska je to 8 týdnů od té doby, co jsem měla svoji transplantaci vlasů. A já bych vám jenom trošku chtěla říct, jak probíhala moje rekonvalescence, jak jsem se cítila, abyste věděli případně vy, do čeho jdete. Takže já vám trošku ukážu, jak to vypadá teďka po těch 8 týdnech. Jestli se podíváte, tak vlastně vidíte ty vyholené vlasy, co byly tady, moje, tak ty už dorůstají, ale tady ty nový, tak tam byly ty vlasové kanálky a ty vlasové cibulky, tak některé většina vlastně vypadala a některé se chytily a nevypadaly. No a to je naprosto normální, protože oni začnou růst až 2. nebo 3. měsíc po operaci, takže ty konečné výsledky by měly být, myslím, mezi 6 až 12 měsíci podle toho, jak vám ty vlasy rostou. No a kamarádi se mě ptali, proč právě Itálie, když Turecko je vyhlášené na transplantaci vlasů. A ten důvod je proto, protože Anamedica má tady tým tureckých zdravotníků a zároveň jsou v Evropské unii, takže dodržují všechny hygienické a medicínské standardy. Tak dneska je to přesně rok, co jsem si nechala udělat feminizaci mojí vlasové linie tady v Anamedice v Leče. A já jsem vám chci ukázat ty výsledky, já jsem s nimi moc spokojená. Ta práce je opravdu profesionální a dneska jsem vlastně absolvovala PRP treatment, což je injekce z mojí vlastní plazmy do pokožky hlavy, což pomáhá regeneraci a růstu vlasů. Takže ještě jednou moc bych chtěla poděkovat Anamedice za všechno, za opravdu profesionální a přátelský přístup, obzvlášť pro mě jako queer člověka to bylo moc důležité a doporučila bych to všem, kteří by chtěli podstoupit feminizaci vlasové linie.